Ahoj, pro ty z vás, co se s kalvorem ještě nesetkali, mám pro vás takový rychlý návod, jak se s tím dá pracovat. Pokud používáte stejně hejného metodu jako já, tak si klikněte tady na hejného metoda a najde vám taková prázdná tabule a tady už dole vidíte vlastně všechno prostředí. Jenže já už jsem si tady pro vás připravila nějakou malinkou ukázku. Takže já si kliknu na to, co už mám připraveno. Tady vidíte, v levém horním rohu mám pojmenované ukázka. Dneska je 21.2., tak abych třeba věděla. Když se podíváte tady vedle toho názvu, mám připraveno pro sdílení, buď mám odkaz pro úpravy, to je v případě, že zašlu žákům a chci, ať mi na tom něco vyřeší. Nebo odkaz pro zobrazení, což je pro mě nejlepší varianta, jelikož jsou žáci velice vynalézaví a chci, ať se na to jenom koukají, tak jim udělám odkaz pro zobrazení a vyjedeme buď QR kód, anebo přímo nějaký HTML odkaz, který si skopiruju a dále jim zašlu. Já jim to posílám pokaždé a už jenom z toho důvodu, že vidí každou práci z naší hodiny a můžou si kdykoliv podívat, co všechno jsme probírali. A je to vlastně i pro jejich rodiče, aby věděli a neodkazovali se na to, to jste nedělali, ale budou vědět, že ano, to jsme dělali ve škole u tabule. Jelikož tady tohle opravdu často u tabule používám. Takže to bylo ke sdílení a k názvu. Teď, když se podíváte dolů, tady máme všechny funkce, které se dají používat. Takže klasický kurzor, kterým označíte všechno, co potřebujete. Pro ukázku já mám třeba tady napsané callboard, ukázka a šipka. Kdybych to chtěla označit, kliknu na kurzor, označím si to a můžu s tím hýbat zprava doleva, změnit tomu barvu, po případě to smazat nebo zamknout, ať se s tím nedá hýbat. Dále tady mám pero. Já ho používám, když chci, ať mi děti něco napíšou nebo někde vypíšou. Takže tady jsem si zmenším písmo, takže si dám tady třeba takhle 5. Nepovedlo se mi to, dám to zpět. Takhle není problém. Jako další tady máme geometrické tvary, které jsou výborné v geometrii. Můžete si udělat, já začnu třeba kružnici, k tomu si takhle udělám tečnu, kterou si popíšu jako přímka P. Neudělala jsem si střed, zase dodělám si ho teďkom. Je to kružnice K. K tomu si chci udělat rovnoběžku. Tak si opět kliknu. Udělám si ji takhle od oka. Je to přímka R. Jsou v sobě rovnoběžné. A můžu udělat třeba nějakou sečnu, což bude rovnou průměrem. Asi ji neudělám úplně přesně a evidentně ani rovně. Takže si překliknu a můžu si takhle udělat přímku, která je zároveň průměrem, protíná mi kružnici K a přímku P a přímku R. Označím si ji třeba Q. Takže Q, tady mi vzniklo bod A a bod B například. A teď dám žákům za úkol, ať mi se strojí něco, takže mi to vlastně můžou dorysovat na to. Výborná věc. Jinak dají se tady udělat také obdélníky, čtverce, rovnoramené trojúhelníky, rovnostranné trojúhelníky i pravoúhlé trojúhelníky. Takže všechno tady tohle tady jde. Je to docela jednoduché, když se s tím člověk naučí. Samozřejmě nejde udělat všechno, ale to nám nikdy nevadí. Kdybychom to chtěli vymazat, takže to jde takhle jednoduše, ale vždycky se dá zmačknout zpátky. Ačko, jsou tady tři velikosti písma v různých barvách, je to tučné, kurziva i podtržené, takže tyhle varianty tady jsou. Dá se zde vložit obrázek, buď si ho, pokud používáte teďkom tablet stejně jako já, tak se dá vložit, tak se dá vyfotit, nebo vybrat z knihovny, nebo vybrat soubor. Potom tu máme tady tuhle krabici.
Když se podíváte, tak si můžete vybrat podklad. Já používám tečkovaný, je pro mě pohodlný, ale dají se udělat samozřejmě i linkovaný anebo čtverečkovaný podklad, který tam je. Je to tak, že na to kliknete, dáte přidat zdarma a hned se vám tam udělají čtverečky. Dají se tady přihodit třeba kostka jako náhodný hod, když využíváte třeba u nějaké pravděpodobnosti. Takže to všechno si tady můžete vybrat. A hlavně, co nás vlastně u hejného matematiky většinou zajímá, jsou teda prostředí, které máme, když se podíváte u doprostřed dolů, tak je součtový trojúhelník, který nám vlastně značí, že to je už nějaké prostředí. Prostředí je tady spousta, jsou tady parkety, mřížky, vláčky, dřívka, krychlové stavby, různé tvary, součtové trojúhelníky, násobelkové čtverce, šipkové grafy, hadi, zvířatka, děry, lasoně, váhy, krokování, šablony pro indické násobení, pro autobus, ciferníky, které třeba používám i v hodinách angličtiny, mince, tady je celý park a k tomu tečky na kostce, ty jsou taky výborné, když jsou pro první, druhou třídu nějaké sčítání, ať mají vlastně sčítají spolu tyhle kostičky. Takže tohle, to je vlastně, co se týká těch prostředí. Je s tím krásná, rychlá práce, není s tím žádný problém. Si teda osobně myslím, když se s tím člověk naučí, já v hodinách pracuji s grafickým tabletem, takže pro mě není problém i cokoliv do toho dopisovat nebo jakkoliv s tím vlastně na ploše hýbat. Všechno, co dělám, tak vlastně promítám na interaktivce, takže žáci to jakoby vidí a můžou mi cokoliv do toho dokreslovat. Takže já když dám třeba teďkom ukázku, že tady jsem třeba měla kobot ukázka, mám tady krychlové stavby, nebo mám tady krychlovou stavbu a krychlové těleso. Tady vidím, že mi někde utekl nějaký čtvereček. Nějakého důvodu jsem je dostala dopředu. Tak to napravím. Tady mám krychlové těleso, tam nad tím mám krychlovou stavbu. No nebudu už to mít přesně, nechce se mi teď tím extra zaobírat. Tak řeknu žákům, aby mi udělali půdorys, narys nebo plán stavby, takže mají na interaktivní tabuli samozřejmě fixy, tak mi to tam natečkujou, po případě si to překreslí do sešitu a ví, jak s tím pracovat. Nebo já jim řeknu, dobře, můžeš to udělat na mém počítači a fakt si to rychle natečkuju, takže kdybych udělala pohled zepředu, nebo bych to chtěla i stejnýma barvama, tak mi udělají takhle tečky. Chtěla bych to se zhora, tak si to tak nějak jako představí, že jsou takhle dvě a teda podobně. Tady můžeme zjistit, jaký je rozdíl mezi tělesem a stavbou. Že těleso vlastně by nám nestalo, stavba nám musí stát, takže tohle by bylo. Tady mám třeba i váhy, jaké varianty můžou být udělané, nebo rychlou takovou tabulku, kde zkouší různé varianty, co by tam mohly být jakoby za možnost, jo, když čtvereček bude, nebo dohromady to mám 9 je 16, takže variantu 16, takže když čtvereček bude 1, tak můžou být takové varianty a prostě jedou. Tady mám, že se dá napsat písmo a teda podobně. A ještě k těm součtovým trojúhelníkům, já používám strašně ráda, protože už mám hotovou šablonu. Když potřebuju, tak si to vlastně takhle jenom rychle přiblížím, dá se to ještě zvětšit. A žáci mi do toho vlastně vypisují na interaktivní tabuli. Já jim tady dám, nevím, že základy nějakých 16. Vím, že tady je třeba 5, takže mi to takhle doplní 8, 8, 3. Tady dám 2, 1, 2, tady nám chybí 5 a tady už vím, že mi taky zbývá trojka, jo. Takže taková rychlovka pro ně.
dá se to potom zase, to, co nakreslím vlastně na naťasu, tak mi ty děti nesmažou, smažou jenom to, co tam napíšou oni interaktivním perem. Takže v tady tomhle to je takový základ, kdyby vás něco napadlo a chtěli byste vědět k nějakým jiným prostředím, není problém mi napsat, koukneme se na to spolu. Můžeme se kouknout na zvířatka dědy Lastoně nebo hadi, jak se hezky s něma pracuje. Já vám děkuji, že jste se na to koukli.